Orava krásná zem, které jsem byl zrozen a v ní byl vychován, od matky pěstován. Ta mě v srdci svému lnula mateřskému. I buď můj život věnoval severní Orava, je jistě krásná zem, osázená koní klecem. Severní Orava je jistě krásná zem, osázená koní klecem. Když slunko vychází hore nad Tatrami, vzpomínám na mládí, uprchlo do dály. Jen jedno přání mám, vždyť Oravu rád mám. V té zemi krásné já chtěl bych jednou spát. Severní Orava je jistě krásná zem, osázená koní klecem. Severní Orava je jistě krásná zem, osázená koní klecem. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím vás všechny, není nás tu moc, ale to nám nevadí. Uděláme si to pěkné, uděláme si to rodinné, vzhledem i k tomu, že velkou část publika tvoří moje rodina, za co jsem velmi rád. Nebude to určitě tím, že máme všichni tolik dětí, ale s tím už se nedá logicky nic dělat. Dnešním programem vás budou provázet skvělí muzikanti, a já už nebudu na nic čekat a představím vám první z nich, protože si velmi pletu oba dva soubory, tak jsem si je rozlišil. Prvním z těchto souborů je Skorušina. Folklorní soubor Skorušina vznikl v decembri 88 v Liesku. Zpracovává folklor z celého Slovenska, no hlavně bohatý folklor Oravy. Od svojho vzniku sa špecializuje na goralský folklor z Hladovky a Suchej hory. A co pak je to Skorušina? Víte to někdo? Kdo to ví? Je to hora. Je to hora, přátelé. 1313 metrů nad mořem a je to nejvyšší vrch skorušinských vrchů. A 8 kilometrů od Trstenej, kdo byste byli turisti. Máme tu skorušinárov? Nemáme. Už jdu. A z které strany? To by som bol rád, tak to vedel. A! Skorušina. Toto sú oni. Poďte všetci. Čo pekné nám zahrajete? Zahráme také goralské. To sme čakali. Predpokladám, že všetci ste čakali, že goralské, ale potom by sme vám zahrali niečo z Malatinej, to je taká časť Dolnej Oravy. Tak škoda, že tá folklórna skupina už neexistuje, myslím, takže a to trošku vám pripomenieme pesničkami Malatinu. Výborné. Skorušina, poprosím aplauz.
vyviera, vyžerala ti vodička vyviera, pováľaj sa, milý, milá ti uviera. Neverím, že by umierala. Neverím, že by umierala. Ešte včera večer hubičku dala. Hubičku mi dala, ale veľmi smutne. Hubičku mi dala, ale veľmi smutne. Nech sa jej od žialu srdiečko nebudne. Hubičku mi dala, ale veľmi smutne. Nech sa jej od žialu srdiečko nebudne. Ďakujeme. Tak já moc děkuju Skrušině a další na druhé straně se nám tady chystají trnkári. Nebyli jsme si do poslední chvíle jistí, jestli přijedou, protože Vlasto Fabišek říkal, že možno neprídu, lebo trhajú trnky. To nevieme. Takže pôsobí v obci Žaškov, Stredná Orava, 65 rokov. Je to tak? Žaškov. Takže to nebol preklep. Dolná. Žaškov a Dolná Morava. To je úplně co jiného, než co já tady mám napsané, ale to vůbec nevadí, protože je důležité, že aspoň se držíme toho oravského regionu, protože když já něco organizuju, většinou to sklouzne k Jižní Moravě, ale teďka to se nestane, to nenastane. Dlouhodobo viedol súbor Jaroslav Zápotočný, spolupracoval aj s Williamom Gruskom, nadále pôsobí v súbore ako solista, spracovávajú výročné pracovné rodinné zvykoslovie z obce Žaškov. Tak. Ďakujeme veľmi pekne a zdravíme Žaškovčanov. I kečko vránky po oblohe lietajú. Švárnych chlapcov do rania volajú. I zaprehajte kone vranie, poďte sa. Tam vás budú tie žaškovské švárne devy milovať. Hej, škovrán slaví, to tak pekne vtáče tam. Ešte krajšie tie žaškovské dievčatá. Škovrán slaví, vyspievajú po žaškovské švárne devy po dolinách, po dolách. Tam pod horou zelená sa polenka, po nej ide jedna krásna Slovenka. Hej, ide ako slnka ľahúčky, švárnemu tam šuhajovi nesie z princov halušky. Hej, ide ako slnka ľahúčky, švárnemu tam šuhajovi nesie z princov halušky. Hej! Hej! Hop, hop!
som bol štrngal, brngal, šabličkou po kubíne, aj šabličkou po kubíne. A nebo by som zaspal, dievčaťom na períne, dievčaťom na períne. A horajú! Hej, ho! Starý môj pri tej hrubej báse zahraj, že mi zahraje v jednakom čase. Zahraj, že mi zahraje v jednakom čase. Za rana, keď stáva ma večer, keď líha, a ja v noci, keď košielku dvíham, a ja v noci, keď košielku dvíham. Naši muzikanti nestoja chleb sena. Páni muzikanti, nesmiete sa hnevať. Aká je pesnička, tak sa musí spievať. Aká je pesnička, tak sa musí spievať. Juhu! Dobrý deň vám prajeme, jasné, pesničky sa krásne, a keď sa pekne spievajú, aj pre muzikantov a pre obecenstvo, vždy sa krásne. Možno, že sa trochu nahnevali, po našom nasrali, ale čo už na to, keď sa utrú, bude dobre. Ako konferenciér spomínal, že Jižní Morava, my sme Dolná Orava, lebo tá od okresu Dolný Kubína ešte potom kúsok ďalej, už všetko gvaží po Goralsku. Prídu aj oni a tam tí spievali trochu po goralsky. No a Žaškov je taká pekná dedina, ako možno aj vaša, alebo vaša. A my sme 5 kilometrov dlhá, prejdete párnici cez rieku Orava mostom a už sme tak tichúčko, my tam máme tak parádne tichúčko, tam autobusy, tieto vlaky nechodia, chodíme desi nižej a tie... Bože, nákladné autá, takže to takvo tichučko a takto si tak tichučko vždy spievame na kadejakých vystúpeniach. Pochodili sme toho, dá sa povedať, už dosť. Dánsko, Nemecko, Poľsko, bývalú Jugosláviu a teraz sme konečne v Rožňove pod Radošťom. Ja som tu bol pred 40 rokmi. Mal som tedy okolo 20, koľko si. A z OFZ-ky z Istebného sme boli na zájazde v Třinci, kde sme sa tu zastavili. A keď to teraz vidím, múzeum Rožňov pod Radošťom je dačo nádherného. Nádherného, až mi je tu to dobre. Keď to teraz vidím. No. A takže, aby sme povedali, trnkári nás preto volajú, lebo u nás je toľko trnok, a dobrých trnok, možno ako nikde na Orave, ani možno na Slovensku. A my vieme z nich spraviť červenvo víno, ako som aj včera spomínal, a keď boli dáky nemeckí
doktori, tí nie reumatológové, ale tí, čo majú na starosti tie naše nervy, povedajú to, víno je červeno parádno, to je dobro na nervy. To vás tak uklidní, že zabudnete na všetko, aj na nervy. A ešte sa dá z toho spraviť aj dobrá pálenka. Poslednú sme vypili dnes večer. Včera večer do 3:00 sme ešte tu smrčkali. No a tak toľko. Ešte potom vystúpime o 3:00, ak nás chcete pozrieť, tak potom ešte príďte. Muzika, hraj! Poď, dievča! Poď ty, dievča, poď ty slúžiť pánu farárovi. Nebudeš nám nič robievať, len nám pájať pány. Hej, hej. A keď pávy ponapájaš, budeš se mnou spáti, budeš si ty zajtra ráno drugáty čítati. Hej! Ráno stala, premierala rifovú verdušku, horko ťažko zaplakala, pozrela po brúšku. Bože môj, prebože môj, čo som urobila? Pojedla som drobne rybky, jedna mi ožila. Mala zoby, mala zraže, mohla si uviec, mohla som na drobne rybky surovie nepojesť. Mohla si ty drobne rybky surovie nepojesť. Červená ruža, tulipán. Zalieča sa mi hlavinom, zalieča sa mi v jeseni, nosí jablčka v pešení. Červená rúža, fialka, zaniehala ma prejedka, zaniehala ma a ja ju, nech sa jej čerti klaňajú. Nie ja, ale ty sama si robíš krevety, sama si za mnou chodila, pálenku v krmke nosila. Nie ja, ale ty si robil klevety, to ty si za mnou chodieval, pálenku v krmke nosieval. To ty si za mnou chodila, pálenku v krmke nosila. Ďakujeme pekne. Raz, dva. Ďakujeme Žaškovčanom. Ďakujeme, veľmi pekne. Aj tebe, priateľ. Nech sa ti darí. Nech sa aj vám darí. Ďakujem. Fantastické stretnutie na pódiu, to ja ľúbim takto. A máme tady další stálici tohoto programu už za tá léta. A tým je Drahoš Daloš. Poprosím aplauz pro tohto pána. Ideme? Alebo tuto. Nechce sa to zapnúť, páni kolegovia. Ďakujem pekne za pozvanie, no ale k prázdnemu poháru. Raz. To už vyriešime teraz. Tak skús. Lebo my nevieme hovoriť bez pohárov, je to tak?
No, bez pohárov vieme, ale bez vína sa ťažko keca. Vie to, on bude niekde z Moravy. Na zdravie, priateľ, na zdravie. Máte všetci? Nemáte? Počujete? Naladenvo. Naladeno, ešte raz. Je to pitné. Je to pitné. Je to Tondy Bukovského, to je špeciálny oravský vinár, som povedal, ktorý aj zapúčil túto prvú cenu do súťaže, ktorá teraz príde, tak už sa richtujte, lebo budeme potrebovať párov. Potrebujeme najlepších tanečníkov, tri páry. Pripravte sa, budeme vyvolávať, ale vráťme sa k meritu veci, a to je Európske centrum gajdovskej kultúry. Kde to je? No u nás. Kde? U nás v Oravskej polhore, najsevernejšej obci. Vidíte, ako vyzerám? Ja som z Veľkého Zalužia pri Nitre, ale už 5. rok žijem na Orave. Kvôli gajdám, kvôli gajdovskej kultúre, samozrejme. Učíme deti, vyrábajú sa tam nástroje, robíme koncerty aj folklórne, aj barokovej hudby trebárs. A žije tento domček, my hovoríme, že gajdovský domček, lebo ten dlhý názov Európske centrum gajdovskej kultúry, to by zaspali. A deti sú tam denne do 6. 7. hodiny, aj dlhšie, lebo Ivan učí niekedy aj do 8. Tam čo sedí. Takový babysitting by sme taky potřebovali u nás v Mikulově. To by bylo úplně optimální. Aby vyráběli. Hele, kdybys měl říct ve 2 větách, jak se takové gajdy vyrábějí? Ťažko je žiť ľahko. No, zodereš kožu, mäso zješ, stiahneš a sústružíš. Keď ťa bolia nohy, tak ideš vyrezávať. Potom vyrobíš nejakú hlávku. Toto sú vraj nové, celkom asi 3 týždňové, takže nejakú hlávku koziu. Toto sú trojhlasné gajdy. Oravské gajdy prinesú moji kamaráti a Aťko Matis bude hrať na dvojhlasné. Tieto sú trojhlasné. Vyrábame tam to, čo treba. Môžeme si samozrejme na ne zahrať, ale podstatné je, že robím technológiu Ďurka Dufeka, slovutného majstra. Tie plátky hrajú a deti nemusia ladiť toľko. Tak to je fantastické. A tak zahral bys něco? Vyskúšať to môžeme. Tak poďme na to. To musíme sa doladiť. Môžeš. Ide gajdoš do dediny a začal hneď z kraja. Dziny, dziny, dziny daj, že tu má byť veľký bál. Dočkaj gajdoš, ty bachraty, máš na krpciach za oplaty, a fujeráš, chlap hodný, do roboty šikovný. Fujeráš ten ovcu zedral, gajdoš, ten si kožu zebral, oj tebe koška na dudy a mne lojček na zuby. Ďakujeme moc, Drahoš Daloš. A na pódium pozvu kapelu Beskyt. Tá prezentuje piesne spod Babej hory, tak ako stadial to Drahoško. Ďakujeme veľmi pekne. Kráľovna Beskyt. Našou snahou je zachovanie gajdovskej kultúry, hovoria. Na gajdy hrá Adrian Matis, husle Sebastian Kapičán kontra Ivan Diduch a basa Alžbieta Matisová. Pekne si zahrajte, možno som to poplietol, ale toto nevadí, lebo to je muzikantské, to je také bežné.
děkujeme souboru Besky. A na druhé straně už se nám tady narychtovali mistři z Muzea Oravské dědiny, můžu to tak říct, původem, kteří tady tvoří takovou jednu obrovskou, řekl bych skoro stejnorodou rodinnou skupinu, protože podle genetiky, jako to je poznat všechno, že tady to bude jedna rodina, jak u nás, já to taky poznám. A tak nás tady napadlo, že bychom mohli zkusit takový risk, a to, že bychom mohli zkusit, i když to není běžné, i na světě obecně, propojit sever s jihem, a to s mojí Jižní Moravou a s Roháčmi tedy. Tak zkusíme to? Znáte písničku Pod Roháčem žijem? Je tu, kdo to zná, tu písničku? Tak prosím, všichni zpívejte s námi, zkusíme, jdeme do rizika v extrémních oravských tóninách, protože já jsem si nastudovával, co ta Orava je vlastně zač. A musím vám říct, že jsou tam nádherné, ale nádherné zpěvy. Tak teď se o to pokusíme. Vážení přátelé, to není vše. Jako obvykle na tomto programu přichází chvíle, kdy si můžete něco vytančit, vyhrát, vytancovat, vyspívat. A pro toto číslo bych vás tedy poprosil 3 odvážné páry. 3 odvážné taneční páry. Je to důležité, takže prosím, pomožte nám. Najděte si chlapi, babu a pojďte za náma na pódium. Zúčastnit se může kdokoliv, i účinkující. Pojďte na to, pojďte. Taneční pár, takže muž a žena, pokud to má někdo jinak, nevadí, ale zkuste to. Tak, první je tady. První taneční pár je tady. Poprosím velký potlesk. A druhý už se richtuje, už se richtuje. Dobře, budou 4. Takže ještě jeden, další pár. Pojďte, tanečníci, to dáte, je to bez problému. A už jdu. Třetí a ještě poslední, protože Viktor je mimo soutěž, samozřejmě. Poslední pár, pojďme na to. To je o super vtip, takže pojďte někdo, bude to sranda. Tak dobře, zkusíme si říct motivaci. Motivací je tato bedná vína z vinařství Bukovsky. A to se... Domů z Dukátu nepřijdete s prázdnou. To by mohlo let, které muzikanty obměkčit. Hej Martine. Poslední, pojďme na to, poslední pár, pojďte. Martin. Pojďte, Martin.
Už se zvedá, čekali jsme to víno je obrovská motivace. Možná Martin zkusí otančit i dívčí tanec, ne? Ne, v pořádku. Martin z lesa! Takže, řekneme si jednoduchá pravidla soutěže. Viktor ukáže cifru a váš pár ji musí zopakovat, zvládnout to. Potom na konci budete mít možnost ocenit páry svým aplauzem a já speciální velmi přesnou aplikaci Decibelmetr změřím hlasitost a ti, kteří budou mít nejsilnější publikum, tak ti získávají tuto bednu vína od vinařství Bukovský. Takže poprosím, Viktor nám ukáže co a jak. Palenečko dobré zdraví, vyťahuje rozum zlý, vyťahuje rozum z každého šumnovata, vyťahuje rozum z každého šumnovata. Sledujte jednotlivé stopy. Rychlé otočky, to může být pro lesteré páry náročné, hlavně po včerejším večeru. Takže máme disciplíny, vidím v tom už 3 cifry, to bychom mohli nějak použít. Toto je ukázka celého tance. Takže, takhle to bude vypadat a teď jednotlivé páry. Jak jim to ukážeš? To už viděli. Aha. Tak. Jste si nevšimli? Takže, přátelé, je to jednoduché. To Začínáte bylo na vy. škole tancavě. Můžete dohromady, ale musíte si potom pošefit, aby to obecenstvo potom nehlasovalo za víc párů, že? No tak, Tak já bych to, pojďme zleva třeba. Tak jdeme zleva. Ano, klasická muzikantská výhovorka, kde je levo, kde je pravo. To už známe, takové finty, to už tady v Rožnově. Tak Janík, rozsekni to. Muzikanti, zahrajte nám nějakou. Podpora Bujeníka! Tady se ukáže, kdo byl na workshopu. Má to jednodušší. Tak jak to hodnotí nositel lidové tradice, Viktor? Výborně. Pojďme ještě. Soutěžní aplaus, teď. Výborně zaznamenáno. Výborně zaznamenáno. Další pár, pojďme na to. Muzika. Pojďme podpořit, pojďme na to. Sledujte, jak sympatický fous pomáhá při otočkách. Jsou tam cifry, které jsme někteří ani nečekali. Výborné. Výborné, aplaus. Dobré, zaznamenané. A teď hřeb. Hřeb. To bude takzvaný lesní tanec tentokrát. Takže pojďme na to.
není běžné. Běžně při těchto situacích voláme sanitku, ale Martin se drží. Já bych skoro řekl, že tady se mně zdá, že výsledky jsou zaplacené, jak je tady jako zvykem. Ale nezbývá, přátelé, než vyhlásit vítěze této skvělé soutěže. Prosím, muzika tuš. Vítězem Bedny vína na Laděnu ročníku 2025 se stává Martin Lesa! A vítězný tanec. Ještě jednou muzika, pojďme. Vítězný tanec. A všetci. A gratulujeme všem zúčastněným. Děkujeme muzice Brestová. Martine, nikam nechoď, za chvíli hraješ. Poprosíme všechny muzikanty na pódium, pojďte za náma. Přátelé, blížíme se do sladkého konce. Sladkého, to nebude tím, že jsou koláček, ale sladkého, protože už to budeme mít muzikanti všichni za sebou. Já vás na závěr teďka bych vás rád upozornil, co se teďka bude dít, protože já rád vždycky tím programem vzdělávám a určitě budete znát tady tuhletu písničku, kterou jsme si teďka pro vás tady všichni, předpokládám, v G-dur připravili, je to tak? V G-dur připravili, všichni víme? Jo, sladění, naladěno, tak je to sladěné. Tak připravili jsme si pro vás písničku, která je z Oravy a je vlastně světová, protože ji znají úplně všichni. A my jsme dělali výzkum terénní z norských grantů, samozřejmě, ale nemůžu říct, kdo nám to přiklepl, protože to je tajné. A tady tato písnička, výborně. Tato písnička je známá v různých jazycích a pokud budete znát, můžete se k nám přidat, pokud nebudete, tak taky. Já vám to vždycky předspívám a půjdete po mně, jo? Hajde! První jazyková verze bude maďarčina. Jo Orava, Pome. Jo Orava, De Orava, ékeves orosz fiú. De Orava, ékeves orosz fiú. Finsky. Híve Oravalla. Híve Oravalla, mutta Oravalla, pahoja moklia on vähän. Mutta
pahoja poklia onven. Romály! Lačo, ande orava, lačo, ande orava. Džiči viripo. Lačo, ande orava, lačo, ande orava. Numa ande orava, si bubila čečave. Orava, numa ande orava, si bubila čečave. A španělsky. Bien en orava, bien en orava. Bien en orava, bien en orava. Perro en orava, perro en orava, hay pocos chicos malos. Pero en orava, hay pocos. A poďme všetci po slovensky. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Aleže! Na Orave dobre, na Orave zdravo. Ale, na Orave, ale, na Orave žiadnych chlapcov málo. A všetci poďme. Ale, na Orave, ale, na Orave žiadnych chlapcov málo. Děkujeme. Naladěno 2025 u konce. Mějte se krásně, užívejte. Která verze se vám nejvíc líbila? Finská? Dobré. Tak pojďme ještě finskou. Hiva oravalo, hiva oravalo, hiva oravalo, hiva oravalo, hiva oravalo, mutta oravalo, pahoja pokria advahat. Mutta oravalo, pahoja pokria advahat. Dobře rozumíš? V českém znění tvůrčí skupina Aleny Poledňákové. To je opravdu všechno. Muzikanti se postupně ztrácejí, tak jak je to jejich zvykem. A znělka našeho festivalu Janošikov Dukát právě prostupuje krásnými tóny posledních mizejících muzikantů.